Byli malí, tak jste říkali, že takhle dělá opilý indián. Zlobte se na mě, strašně špatně vidím a bolí mě ještě k tomu hlava. Tady by mělo stát Fórum experimentálních architektů. My jsme taková skupina avantgardních mladých architektů. Já jsem byl vybrán proto, protože jsem nejmladší bršer. Že umím trochu česky. My máme malé byro, malý ateliér v muzeum z kvartíru, protože tam máme jenom to okno, aby jsme byli zviditelní. Nechali jsme tam udělat takový koš a na tom jsou přidělávány různé umělecká díla. Toto je téma tělo bez člověk bez těla. Toto je italské okno. To prádlo ten architekt každý den dával čestně mokré. Zpívali k tomu ptáci. Vevnitř byla kukačka a zajímavé bylo to, že ta kukačka byla byla originální hlas a ty ptáci byly, tady to byla jiná, to je pivo, tady ještě spravujeme tyto zazděné dveře a to jsme zazděli pivem, tady to se jmenovalo Ústa, k tomu se vždycky konají takové sympozionistické sympozia, kde se mluví o různých věcech. Tomu říkáme Agora, to je v takzvaném muzeum z kvartíru, jeden z největších kulturních areálů v Evropě. Tady jedna umělkyně tam přidělala sprchu ze svého bytu, ze svého ateliéru a je to rozbitý. A tak vidíte, to jsme pak fotografovali a toto nyní jsme přidělali na stodolu, kde jsou kozy v Mikulovicích, kde jsme založili dependance této vídeňské organizace. Jmenujeme to Kunstkolchoze, čili umění. Tam bylo skutečně založeno první JZD, teda to JZD v Mikulovicích. To je 15 km odsaď. Tam máme teď výstavu, která se jmenuje Konvolut a od příštího víkendu tam zase jsme. Tady jsou ty plakáty k této výstavě v Mikulovicích, kde nás doufám navštívíte. To dělala brněnská skupina The Rodina, dohromady. No. Tady je pak ten plakát, je německo-český, smíchaný. Všecko vám pak vysvětlím, když přijdete, dostanete svařené víno. Příští týden, v sobotu, v neděli, když nás tam navštívíte, tak si budete tu výstavu moc prohlédnout. Jde o to, aby jsme spojili Vídeň. Takhle to tam teď vypadá, to je část té výstavy. Aby jsme spojili Vídeň, čili jedno velkoměsto s jednou vesnicí, nejde nám ani o to míchání národů nebo něco takového, jde nám o míchání krajin a hustot a tak dále. Tak to tam vypadá, tato výstava, to byly ty hody, to otevření před 14 dny. Je to zřícenina, taková pravá česká, budete se tam cítit dobře. Tady stavíme seď z knih, aby jsme v takzvaném letohrádku, aby jsme to oddělili od toho souseda, aby měl trošku intimity. Máme tady výborné architekty, to je Šepka z Prahy, to je Franek z Brna, máme tam ty výstavy a tady ten objekt je od jednoho rakouského umělce Lorenz
Lorenz Estman. A ten má, tomu jsme udělali teď zase takové kino a tam promítáme takový ten film. On, jak paní Reiterová ukazovala ty boudičky, on se inspiroval těmi česko-slovenskými boudičkami a dělá to tímto způsobem. Tady jsme si nechali postavit schody, ta střecha tam spadla bohužel, ale tam jsme udělali taky takový výstavní prostor. Tady tomu říkáme dvojice nebo párungen, starý design, nový design. Tady, abyste viděli, jak to tam vypadá pod tou novou střechou, tam máme takové stoly a tam děláme tu archeologii toho dvora a té vesnice, co jsme tam vykopali, tam to tam ukazujeme a tady je naše akce za založení hlavního města Spojených států evropských. Měli jsme tam koncert, Ivan Pařík, dirigent z Plzně a z Vídně a Franz Gürtelschmidt zpíval písně rakouského šanzoniéra Leopolda. To vám řeknu příště. To je skladatelka, architektka a Tamara Friebel, která u mě studovala architekturu a kompozici studovala na vysoké škole, na univerzitě pro hudbu. A ta navrhla, poslala nám návrh, ano, poslala nám návrh tohoto nového města, toho hlavního města Spojených států evropských, je to partitura, která se, podle té se to město bude stavět a někdy, myslím, poslední týden v listopadu bude ta kantáta uvedená. Děkuji vám. V sobotu, v neděli, kolem poledne, nemusíte jíst, něco tam najdeme.